Těžké vyrovnané utkání, přijeli jsme tady s jasnou taktikou uhrát první třetinu na 0-0 a myslím si, že jsme tam měli daleko více šancí jasných přečíslení 2-1. A tam si myslím, že jsme měli udeřit, že jsme mohli možná do dvougolového vedení. Paradoxně jsme v té poslední minutě ještě dostali gól na 1-0 a museli jsme to trošku otevřít. Vstup do druhé třetiny nebyl moc dobrý. Tam nás podržel jasně Stezka, ale nakonec se nám ji podařilo vyhrát a ve třetí třetině musím smeknout před klukama, co dokázali ubránit, protože jsme si trošku za to mohli sami. Špatné prostřídání, vyhozený kotouš, trošku takové smolné okamžiky, ale urputnou obětavostí těch hráčů, co hráli to oslabení, jsme to zvládli a vlastně závěrečnou přesilovku jsme využili ve svůj prospěch, pro nás hrozně cenné vítězství venku. Je to za náma, zápasy jdou v rychlém sledu, zase nás čeká další práce a samozřejmě jsme šťastní, že to, co držíme, stolika body. Já souhlasím s tou první třetinou, že my jsme se vedli po první třetině, ale nebyli jsme spokojení s výkonem. Ve druhé jsme začali dobře a měli jsme tam my zase několik šancí, kdy jsme mohli jít do 2-0. Nedostalo se to, pak se zápas dostal do té třetí třetiny, kde byly nějaké vyloučení a my jsme tam neměli nějaké velké šance a dostali jsme gól chvilku před koncem.